Slované, část druhá. Minulou část jsem zakončil vysvětlováním původu avarů. Vím, dopovídání o slovanech to jaksi nepatří, ale ono to má souvislost. Právě v vpád avarů na území obyvané Slovany, tedy i na naše území, zapříčinil slovanské výboje do Byzantské říše a prakticky způsobil velké stěhování národů, včetně těch slovanských. Proto jsem se o avarech zmiňoval a teď na počátku druhé části tuto odbočku tedy dokončím. Říkal jsem, že vpád na naše území s největší pravděpodobností neprovedli praví avaři. Nýbrž, Kmeny, které se tak jenom nazývaly. Pokud je tedy pravda, avari, kteří přišli do Evropy, byli pouze do avary a měli to být varchonité, Zákonitě se nabízí otázka, koho považovat za skutečné avary. Podle současných možností vědy byly zkoumány ostatky avarské elity, jejíž vysocí náčelníci se usadili u nás, zemřeli a byli zde pohřbeni. Faktem ale je, že ono zkoumání neprováděli pouze naši vědci, ale též i v zahraničí. Výsledkem byl potvrzen po celé sérii genetických výzkumů mongolský původ avaru. Na základě těchto výsledků a jejich porovnání většinou čínskými vědci se došlo k názoru, že pravé avary lze bezpečně stotožnit s rurany. Byly sice původem mongolským, ale usadili se v Číně již v prehistorických dobách, a tito jejich potomci v Číně byli nazýváni Wu Huan. Jenže dle tehdejších starodávných pravidel čínského jazyku bylo toto slovo vyslovováno jako avar. A jsme doma. Tak to byla jen malá odbočka, jak to vlastně s těmi nájezdníky, u nich jsme si zvykli říkat avaři, bylo. Ti praví avaři totiž žili v za, za Kavkazku. A vracím se zpátky ke Slovanům. Ti z počátku nájezdu Avarů napadali v rámci útěku před nimi, tedy Slovani, a ve snaze získat nové vlastní území okrajové části byzantské říše. Jakmile se do Evropy přivalilo velké množství Avarů, a budu jim tak říkat, protože jsme na to jméno zvyklí, byzantský císař si oddechl a s ním jeho poddaní. Slované se totiž museli bránit Avarům, a nechali ho říši na pokoji. Ovšem to netrvalo dlouho. Část Slovanů se dostala do naprosté avarské nadvlády, a další část s nimi raději navázala spojenectví. A došlo k tomu, že společná avarsko-slovanská vojska nakonec Byzanc stejně napadla a dokonce v roce 626 neúspěšně obléhala Konstantinopol. Oblehání bylo neúspěšné, především proto, že ani Avaři, ale ani Slované neměli v té době propracovanou oblehací taktiku a neznali ani potřebné stroje, a proto odtáhli. Koncem 6. století avaři i se Slovany zautočili i na Franskou říši, to přispělo k, k expanzi Slovanů do Východních Alp. Obě etnika, tedy jak avaři, tak i slované, poté vytvořila společnou kulturu a smístila se. Usadili se v Panonii, odkud vyráželi na výboje na západ. Na 8. a 9. století však byla avarská říše i se Slovany v Panonii zničena Franky a Bulhary. Poté avaři historie mizí, ale Slované zůstávali. Část Slovanů se ale na konci 7. století spojila s jiným kočovním etnikem, turkickými protobulhary, tedy předchůdci dnešních bulharů, kteří osídlili okolí delty Dunaje. Slovanské etnikum protobulhary postupně asimilovalo, čímž dali základ současným bulharům a ti se tak řadí ke slovanským národům. Na přelomu prvního a druhého tisíciletí dochází k částečnému ústupu Slovanu. Na některých územích, například Rumunsku, Řecku a Bavorsku, byly Slované dokonale asimilováni původním obyvatelstvem. Na severu začaly na polapské Slovany útočit frankové a sasové. Postupně zde došlo ke germanizaci, ale i christianizaci těchto původně slovanských etnik. Poprvé řečeno, ona snaha o christianizaci Slovanů má starší datum, než zde jsem hovořil o polapských Slovanech kteří tvrdošíně trvali na svém původním pohanském náboženském vyznání. Například v této době byly Čechy christianizovány téměř úplně. A nyní se podíváme po Evropě. Slované na východě Evropy ve svých počátcích obývali území dnešní Ukrajiny. Dařilo se jim, kmeny sílili a mohutněli a během 6. až 9. století odtud vytlačovali nebo dokonale asimulovali původní Balty a Ugrofiny. Baltové jsou indoevropská etnolingvistická skupina mluvící baltskými jazyky. Jen tak mimochodem, k baltům patří dnes pouze dva současné národy Litevci a Lotyši. Nejsou to slované. Dříve nežli vyhynuli, se k baltským národům řadili i prusové, kuronci a dále do této skupiny patří i dnes několik menších etnik či kmenů, hovořící v různých nářečí stejnou lotištinou či litevštinou. Jsou to třeba žemajité, zemgalové či latgalové, ale jsou nevýznamní, co se jejich počtu týče. O Baltech by se dalo říct si mnoho zajímavých informací, ale nebyly to slované a tak jenom jednu malou perličku. Kolem roku 500 byla ještě řeč litevců a lotišů stejná. Hovořili stejným jazykem, jenže pak se obě entity oddělili, žili samostatně a kolem roku 600 Došlo k diferenciaci předchůdců dnešní litevštiny a lotištiny. Další národ, který byl vytlačen slovany as, nebo asimilován, byly ugrofinové. U nich je to složitější. <těk> Ugrofinské národy je historická lingvistická skupina národů mluvících ugrofinskými jazyky dělí se na dvě velké skupiny národů. Jsou to baltofinské národy, k těm patří například Finové a Estonci, a pak na ugrické, a tam jsou zcela jasně dominujícím etnikem Maďaři. ugrofinské jazyky nejsou nějak příbuzné s jazyky indoevropskými a také geneticky jsou ugrofinové značně rozrůzněni. Národy žijící na severovýchodě Ruska a na Sibiři mají mongoloidní rysy. Zatímco u evropských ugrofinských národů, třeba Maďaři, Estonci, Livonci, Finové či Karelové, jsou podle genetických výstupů, výzkumů, tak je genetická stopa, kterou azijské národy na těchto národech zanechaly, velmi relativní a nepodstatná. Výjimkou jsou však Sámové. Ti jsou v češtině tradičně známí jako Laponci, kteří obývají arktickou oblast Laponska. Ta dnes tato oblast zahrnuje nejsevernější části Norska, Švédska, Finska a Murmanské oblasti Ruska. Sámové nebo Laponci, chcete-li, žijí na tomto území již více než pět tisíc let a jsou jediný domorodí obyvatele Skandinávie, kteří jsou uznáni a chráněni v rámci mezinárodních úmluv o domorodých národech a tu jsou tudíž nejsevernějším původním obyvatelstvem Evropy. A právě sámové v sobě nesou výrazné azijské geny a nepodobají se žádnému evropskému národu či etniku. Hovořím-li o vytlačování nebo asimilaci původních etnik ve východní Evropě, hovořím o době 6. až 9. století. Slovanské kmeny, které odtud původně usazené národy vytlačovaly, byly především kmeny Krivičů nebo Ilmenských Slovanů. Kriviči byli východoslovanský kmen, sídlící v povodí Dviny, Dněpru a Volhy na západě dnešního Ruska. Obývali velmi rozsáhlé území, takže není divu, že se záhy rozdělili na menší skupiny podle správních oblastí. Tehdy sousedili s pobalskými kmeny Baltu a Ugrofinů, které postupně vytlačovali nebo asimilovali. Ilmenční slované se jinak též nazývají novgorodskými slovany. Ti žili ve druhém tisíciletí v oblasti Ilmenského jezera dále pak v povodí řek Volchov, Lovať, Msta a horního toku řeky Mologa a tyto kmeny pak tvořily hlavní část obyvatelstva Novgorodu. Byli ale poněkud jiní nežli například Kriviči, tedy ilvenští slované, chce tedy novgoročtí slované, kteří kolonizovali oblast dnešního Ruska. Ti byli úzce spjaty s pobaltskými slovany, a to, co se týče podobného jazyka, kultury a tradic. Invenční slované se nakonec po vytlačení kriviči, usadili v 9. století mezi Volhou a Donem a v okolí dnešní Moskvy. To se jednalo o slovanské osudy v počátcích ve východní Evropě. Nyní se podíváme na Balkán. Ten počátkem 6. století patřil téměř celý pod nadvládu Byzantské říše. Slované se tam natlačovali, a byzantinci se jim nedokázali ubránit. A již tehdy se projevila typická slovanská vlastnost, která veškeré slovanstvo trápí dodnes. Slovaní jako celek tvořili velikou vojenskou sílu, jenomže kvůli své nejednotnosti však bojovali velmi často mezi sebou a nebo se dokonce nechali najímat jako byzanční žoldáci. Na válce na Ukrajině v současnosti vidím jasný příklad této nejednotnosti, čehož nepřátelé Slovanů vždycky dokázali využívat. První vlna expanze Slovanů se týká jak kultury Korčak, tak Peňkovky, kteří na Balkán začali pronikat skrze dnešní Rumunsko. Spolu s nimi sem pronikala i kultura Koločinská, která byla tvořena Slovany a nebo již poslovanštělými Balty. V oblasti Rumunska však byly Slované od 10. století silně romanizováni, a spolu s dáky dali základ pozdějším Rumunům. Podívejme se teď na kultury, které pronikaly na Balkán. Kultura Korčak, někdy se tež používá názvu kultura pražsko-korčakovského typu, byla slovanskou kulturou existující od 5. do 7. století okolo řeky Pripyat. Síla této kultury byla povětšinou malá, tvořená částečně zahloubenými domy a nacházela se v nížinách u řek keramika byla velice jednoduchá, vyráběná v ruce, tedy tato kultura neznala hrnčířský kruh a byla jen výjimečně zdobená. Své mrtvé zpočátku spalovali a popel byl pořbíván v popelnicích. Teprve později tato kultura začala stavět mohyly. Výjimku mezi sídlišti této kultury tvoří opevněné hradiště Zimno, které mohlo být kmenovým centrem. Nálezy z něj ukazují na poměrně vysokou materiální úroveň této kultury. Ruský archeolog Valentin V. Sedov spojuje kulturu Korčak se Sklaveny a zmiňovaným Jordanem, jak jsem o něm mluvil v první části. Kultura Peňkovka, jiná kultura pražsko-peňkovského typu, byla slovanskou kulturou rozšířenou v okolí Dněpru, Jižně a jihovýchodně od kultury předešlé Korčak. Peňkovskou kulturu lze však najít v dolní a střední části Dunaje. Tato kultura se střetla s jinými slovanskými kulturami, částečně se s nimi spojila, ale hlavně následně tato kultura přešla do kultury hradiš hradištní. Keramika byla ještě nedokolenější, nedokonalejší než ji upředním zmiňované, byla dělaná též v ruce a byla ještě hrubší a neforemnější. Teprve v pozdní fázi existence této kultury začala být keramika zdobená a trochu zjemněla. Vysokou úroveň však tato kultura měla v dobře provedené řemeslnické práci při výrobě šperků, ale i zemědělského náčiní. Do Bulharska přišli v slované později, až v 7. století, kdy tam výrazně expandovali společně s již zmiňovanými předchůdci Bulharu protobulhary. Již předtím, během 6. a 7. století, pronikali slované až do Řecka a Malé Ázie. Do bývalé Jugoslávie přišli slované pravděpodobně ze dvou směrů v polovině 6. století ze Zakarpatí a později ze severovýchodu a slavinizovali původní romanizované obyvatelstvo. Odsud pak slované pronikali do Rakouska i Bavorska. Do 7. století se klade vznik chorvanského kmenového svazu a brzy poté přijali chorvaté křest. Pozdější Chorvatské království bylo od roku 1102 v personální unii s Úhrami, zatímco Dalmácie byla byzantská. V 7. století se také objevují Srbové, kteří jsou také postupně christianizováni. Zpočátku byli Srbové v područí Byzantské říše, později je okupovala řečeno dnešní terminologií Bulharská říše ale na konci 7. století vznikla říše Raška a ta již byla ryze slovanská. Později se z této říše stane srbské království. To se však mělo změnit. V polovině 9. století totiž vznikla Trebinia, později to byla Černá hora. Teprve od 13. století začíná vlastní rozvoj slovanského Srbska. Potíže měli tehdy z Makedonii, neboť ta patřila mezi území nárokovaných Byzancí. Později tuto roli, tedy Byzance, převzalo Bulharsko. Ale když se dva perou, třetí se směje. A tak zatímco o Makedonii zápas zápojilo Srbsko s Byzancí, využila toho zmatku osmanská říše a Makedonii dobila a začlenila k sobě. A co se týče Bulharska? Tam vznikl v roku 681 společný stát Slovanů a proto Bulharů a několik let bojoval s Byzancí. Po několika svých vítězstvích bitvách nakonec uzavřel s Byzantskou říši mír. Během 8. století v tomto společném státě však dochází k masivní christianizaci a obyvatelstvo ve druhé polovině 9. století bylo většinou uh, už ch christianizováno, tedy přijalo křesťanství. Nyní se dostávám do oblasti střední Evropy. Všeobecně se uvádí, že počátek příchodu Slovanů na toto území se datuje podle výzkumu kolem roku 550. Již jsem ovšem říkal, že někteří archeologové a historikové tvrdí, že při tomto stěhování národů přišla jenom část Slovanů do střední Evropy, tedy i k nám na naše území, ale další část Pračechů zde žila od nepaměti jako autochtonní národ tedy národ, který se zde na tomto území vytvořil. Toto tvrzení prosazoval podle svých archeologických nálezů nedávno zemřelý archeolog Jaroslav Bašta, ale i další archeologové. Na počátku 7. století byly slované v dnešním Slovensku a Maďarsku podrobeny avary. To se týkalo i slovanských kmenů na našem území. Avarská moc však byla zlomena příchodem franského kupce Sáma, kterému se podařil docela nevýdaný kousek. A to, že dříve rozkmotřené slovanské kmeny sjednotil, postavil mocnou armádu spojenou ze všech slovanských kmenů a avary porazil a vyhnal. Pak založil s největší pravděpodobností v roce 623 historicky první slovanský stát ve střední Evropě. O městech, respektive hradištích Slovanů, z této doby není nic známo a to ani včetně toho, které tehdy plnilo funkci hlavního města, a nebo alespoň bylo sámovým sídlem. Jeho poloha, název, není vůbec nic známo. Známe pouze na základě tehdejší Fredegarovy kroniky jaké jakési město či hradiště jménem Bogatisburg, který je připomínám v souvislosti s poměrně podrobnou zmínkou Týkající se bojenského konfliktu Sámový říše s franským králem Dagobertem. Podle této kroniky se v případě Bogatisburku nejedná o název hlavního města Sámový říše, nýbrž o vzdálené hradiště, poblíž něhož byla svedena krvavá bitva s Franky, ve které slované zvítězili. O hlavním městě Sámový říše se vedou dlouholeté spory a dohady. K možným kandidátům připatří Nitra nebo dokonce Devín, ale jak říkám, přesně to nikdo neví a pochybuji, že bychom se název a polohu hlavního města z síla sáma dověděli. Vítězství Slovanů patřilo tehdy k vůbec nejvýznamnějším, neboť Franská říše za krále Dagoberta byla nejmocnějším státním útvarem tehdejší Evropy. A tak se na tuto bitvu podívejme, jak o ní psal Fredegar ve své kronice Historia Francorum. Někdy se taky píše Fredegard. Bitva u Vogatisburku probíhá buď v roce 631 nebo 632. Přesně se to neví. A slovanské vojsko v ní dosáhlo naprostého a drtivého vítězství. O příčinách této bitvy nám vypráví právě kronika Historia Francorum. <těk> Je to zároveň jediný písemný zdroj z 9. století. Fredegard. A znova opakují, někdy se též tež uvádí jako Fredegard, psal, že kde si na území Slovanské sámovy říše byli přepadeni francouzští kupci, byli zabiti a okradeni. <těk> Následně vyslal francouzský král Dagobert svého vyslance jménem Sicharius, který požadoval spravedlivou náhradu za kupce povražděné sámovými lidmi ale také požadoval náhradu za majetek, který jim byl ukraden. Sám však odmítal přijmout, že by franské kupce povraždili a okradli ho podaní a tvrdil, že mohlo jít i o cizí lupiče. Sámo vyslanci Sichádiovi nabídl, že vytvoří nezávislý soud, ve kterém budou zastoupeni i Frankové a ten vyšetří podle svědeckých výpovědí, jak to všechno bylo. Sychárius se však choval velmi povýšeně, pozurážel samotného slovanského panovníka a celý jeho dvůr a bezostyšně vyhrožoval válkou. Poté byl z knížecího paláce poměrně neurvale vyhozen. Sichári, ale nechali ho odejít z živého a zdravého, což na tehdejší dobu bylo velký div a svědčí to o řekl bych, lidumilnosti knížete nebo vojavuce sáma. Sicharius se okamžitě vrátil k Dagobertovi a je nutné podotknout, že mu navíc sámovi ozbrojenci zaručovali bezpečnou cestu a franského vyslance Sicharius vyprovokoval k neuváženému kroku. K vyhášení sámovi války a hned Dagobert začal sbírat vojsko. To se mu tam jenom hrnulo, protože vojákům slíbil, že po vyhrané bitvě jim dá volnost k bezúznému rabování a plenění. Velké franské vojsko vpadlo do Čech ve třech silných proudech. Tehdy to bylo normální. Vojsko se muselo už samo živit drancováním a pleněním. Žádný trén, logistika, zásobování nebylo. Takže pokud se rozdělilo do třech proudů, zavrlo tím větší území na plenění a rabování, ale také na vlastní uživení se z těch, v podstatě z těch zásob těch postižených obyvatel. Velitelé všech z proudů měli předem domluveno setkání, aby se mohutná armáda lépe vypořádala s nepřítelem. Jenomže. Nejdříve se do boje zapojilo jižní a severní křídlo Dagobertovy armády. To tvořilo Toto křídlo tvořili franské kmeny Alamanů a Langobardů. Tato křídlo narazila na menší útvar sámový sámovy armády, porazila ji a odvedly velkou spoustu zajatců, a to jak vojáků nepřátelské armády, tak i vesničanů, žen a dětí. Střední a nejsilnější hlavní proud Dagobertovy armády, kterou tvořili Austrasíci, což byly kmeny z dnešní severovýchodní Francie, západního Německa, Belgie, Lucemburska a Nizozemska, tak tento hlavní proud oblehl pevnost Bogatisburg. Tam se kromě stále posádky uchýlilo i velké množství slovanských vojáků po první prohrané bitvě. Tři dny obléhal Dagoberce svou armádou pevnost, podnikal na ní útoky, ale marně. Po dnech však sámovo vojsko vyrazilo překvapivě do útoku a Dagobertovu armádu dokonale zaskočilo. Nastal zmatek, ve kterém sámovo vojsko pobilo velký počet nepřátel, ti ostatní se dali na zmatený útěk a na místě zanechali veškerou výstroj, výzbroj, ale i peníze na žolt a spoustu předtím braných zajatců. Byla to vůbec největší prohra franského krále Dagoberta. Podívejme se nyní společně na to, kde by mohl onen bájný Bogatisburg ležet. Přesná lokalizace hradiště dnes už není možná, to je nutno říci. Mnoho archeologů, historiků a badatelů se ze všech dostupných indicií snažilo polohu pevnosti určit, ale bez jasného a průkazného důkazu. V poslední době čeští historikové a archeologové upozorňují na vrch Rubín u Podbořan. Mimo jiných tam prováděl podrobná a, a důkladná archeologická zkoumání a archeologický průzkum Jaroslav Bašta, ale nejen on. Jaroslav Bašta mi osobně říkal, spolu s jeho ženou Darou, také archeoložkou, že u vrchu Rubín nalezli velké množství šipek, ostruh a různých kování, třeba postrojů ke koním, slovansko-avarského typu, jaké se v takovém množství nikde jinde nenalezlo. Z toho manželé Baštovi usuzovali, že bajné hradiště a místo obrovského úspěchu slovanské armády Bogatisburg by mohl s největší pravděpodobností ležet právě zde. Ovšem, velice známý badatel a spisovatel literatury faktu Miroslav Ivanov vycházel přesně z textu Fredegárovy kroniky, kde se psalo, že, a nyní citují z této kroniky, po třídením neúspěšném boji byli četnější z vojska Dagobertova mečem pobyti a potom úprkem se vracejí do svých sídel. Potom vpadnou Venedi do Durinska a ostatních krajů království Franků pustošit. Konec citace Fredegardovy kromis, kroniky. Miroslav Ivanov vycházel z toho, že Bogatisburg byla Slovanská pohraniční pevnost. Tu pak hledal někde u česko-německých hranic, poblíž do Rýnska, i dokonce na německém území, kde tehdy žili slované. Přesněji to byly slovanští srbové. A vytipoval místo, kde mohla pevnost v stát. Byla to podle Ivanova úhošť u Kadaně. Ovšem tento názor Ivanova znali i archeologové manželé Baštovi, kteří i zde u úhoště prováděli výkopy, ale nenašli žádné velké množství pozůstatků, které by po tak veliké bitvě v země muselo zůstat. Proto se klonili na základě svých vykopávek právě k vrchu rubín u podbořan v severozápadních Čechách. Samozřejmě se vyskytly i názory, a podle mého laického vědomí naprosto nesmyslné a odporující textu Fredegárovy Pred kroniky tak například slovenský historik Matuš Kučera umístil Bogatisburg na území Bratislavské brány, lokalizované v prostorech obou Dunaje až po Děvínský pevnostní úzel. A další slovenský historik Jan Steinhiebel dokonce umístil Bogatisburg v poloze bývalého římského tábora na soutoku Dunaje a Enže při rakouském městě Enz. Mně však připadá, že spousta archeologických nálezů z této doby, a to nejen manželi vaštovými, ale i dalšími archeologi, protože te u toho vrchu Rubín probíhají archeologické výzkumy i nadále, hovoří o tom, že právě vrch Rubín by mohl být o něm místem, kde se Bogatisbur skutečně asi nacházel. Musím se ještě zmínit, co se nastalo po tomto vítězství. Slované opakovaně útočili na franské území Durinsko, Sámová říše se rozrostla a k ní se dobrovolně připojil i lužiskosrbský vévoda Dervan a tím se Sámová říše stala velmi významným regionálním státním uskupením. A nyní se však po této odbočce opět vrátím v historii Slovanů ve střední Evropě. Sámová říše se pak po jeho smrti jako obvykle rozpadla, i když to trvalo řadu let, Stejně jako pád avarské říše nebyl hned, ale dlouho. Na přelomu 8. a 9. století pak dochází ke konečnému pádu avarské říše. Po jejich několika porážkách od Franků na území Panonie. Frankové si tak zákonitě činili nárok na svrchovanost i nad sousedními slovanskými zeměmi. A tak se i stávalo a několika z nich byla Franky formálně svrchovanost uznána a říkám jenom formálně. Ve skutečnosti museli tyto slovanské státeči Frankům platit nemalé výkupné tedy tributy. Jenomže pak se slované opět vzbouřili. Jejich svobodomyslnost zvítězila na strachem a objevila se po Sámově další velká a mocná slovanská říše. Objevila se Velkomoravská říše. Ovšem pravdou je, že doby jejího trvání se takto nenazývala. Toto označení, tedy Velkomoravská nebo Velká Morava, dali tomuto státnímu útvaru až pozdější historikové. Přitom je velmi zajímavé, že dodnes neexistuje jediný písemný záznam o tom, jak se tato říše nazývala v době svého trvání od počátku. Zkrátka se to neví. A byla obrovská rozkládala se na území dnešní Moravy, Slovenska a Maďarska a zřejmě od roku 867 byly její součástí i Čechy. Písemně je to doleženo o někud později, k tomu se dostanu příští části. Ale zřejmě někteří historikové už a archeologové tvrdí, že už od roku 867 byly její součástí i Čechy. Podívejme se nyní z vědeckého hlediska na název této velké a mocné říše. Žádné písemné, ale ani jiné praviny z 9. století název Velká Morava neobsahují. Většinou používali jednoduché názvy a že jich byla spousta, nebudu všechny vyjmenovávat, uvedu jen tři z nich. Ten nejstarší název zněl M. -ráva. Později se vyvinuli jednoslovné názvy jako Marava, Mará a tak dále. Například říši, římané tuto říši nazývali Terra Maharenzium, tedy země Moravanu, ale těch názvů a bylo mnoho, jak jsem říkal. Název Velká Morava je mnohem pozdějšího data. Poprvé byl tento název použit byzantským císařem Konstantinem VII. Porfirogenetem v roce 950 v jeho díle De administrando imperio, Český o spravování říše. Ale ani on nepoužil názvu Velká Morava, nýbrž o této zemi psal jako o He Megalé Morávia, přičem slovo Megalé nemusí znamenat Velká, nýbrž rozsáhlá. Ale také je možné, že měl byzantský císař na mysli doslova Velkou Moravu. Avšak umístil tuto zemi na Balkán, jižně od sídel Maďarů, kde se nyní nachází řeka Velká Morava. Postupem času se o Velké Moravě psalo, ale během středověku se stal tento přídomek velká nesrozumitelným. Například, zatímco Češi, Moravané a Němci trvají na označení Velká Morava, německy si to řekne Grossmören, Maďaři jej zavrhují a používají výrazy jiné, podobné jako v Rakousku. Tam se tato říše označuje jako Reich der Mára, tedy říše Moravanu. Ale jak říkám, moc by mě zajímalo, jak lidé v době vzniku a trvání Velkomoravské říše své zemi vlastně říkali a obávám se, že se to již nikdy nerozvíme. Podívejme se nyní na vznik Velkomoravské říše. Když jsem hovořil o samém říši v 7. století, neřekl jsem, že se kromě českých území také rozkládala nejspíš až v povodí řeky Moravy a na jihozápadním Slovensku. Sámova říše se rozpadla mezi lety 659 až 661. Na těchto územích vznikla v 9. století dvě knížectví, Moravské knížectví a Nitranské knížectví, právě na základě Velké Sámovy říše. Abychom neupadli v omyl, Oba názvy těchto knížectví jsou také výtvorem novodové historiografie. Jak se přesně jmenovala tato knížectví, také nevíme. Tehdy, jak se jmenovala. Jednalo se však spíše o jakýsi kmenový svaz. Jehož vnitřní struktura ještě nemůže být hodnocena jako státní útvar, jako stát. Od zániku sámový říše do sformování moravského státu veškeré historické prameny mlčí. Je tedy nejasné, co se v tomto období na Moravském, ale i na Českém území odehrávalo. Nicméně již pro druhou polovinu 8. století archeologické prameny dokládají existenci místních elit, které se orientovaly jako avarský kaganát. Frankum se ně muselo vadit, protože se ke konci 8. století tento kaganát zhroutil pod útokem vojsk Karla Velikého a nastalo to, co jsme na vlastní kůži zažili v roce 1989. Místní elity se okamžitě začaly orientovat na franskou kulturu, zcela se Frankům podřídili, ale za to si udrželi svou kulturu a zároveň stabilizovali svou moc pod jiným páničkem. Pamatujete, jak se v roce 1989 zahazovaly stranické knížky a náhle se, jako by nutím konzelného proutku, proměnili komunistické elity v největší demokraty? A v podstatě to u nás trvá dodnes. Všichni přeci víme, komu sloužil do roztrhání těla současný prezident a přesně toto udělali i avarské, slovansko-avarské elity již koncem 8. století na Moravě. Na rozdíl od dneška jim to ale moc dlouho nevydrželo. Počátkem 9. století se objevují dvě nová knížectví, která spolu okamžitě po začátku vlastní existence vedou politický a nejenom politický boj. Na jedné straně vznikla Moravská říše knížete Mojmíra I., sídlící v ohromném komplexu v Moravských Mikulčicích a na druhé straně nitranské knížectví se střediskem právě v Nitře, na jihozápadě dnešního Slovenska, kde sídlil kníže Pribina. Jenomže on to tehdy kníže Mojmír neměl vůbec jednoduché. Ještě roku 822 Moravané vystupovali jako kmen, tedy nikoliv jako knížectví řízené jedním knížetem. A máme to doloženo, dokonce písemně. Když se moravští vyslanci dostavili spolu s dalšími vyslanci na franské říši závislých kmenů Slovanů a Avarů, sídlících při hranici říše, k Ludvíku Pobožnému, tedy králi franskému, který svolal na listopad roku 822 do Frankfurtu všeobecný sjezd, na něm se měly probírat záležitosti východní části francouzské říše, tedy i záležitosti říší poddaných Slovanů. Účast na tomto povinném sjezdu a zároveň fakt, že se dostavili zdary, které v písemných pramenech dvojznačně splývají s daněmi a tributy, ukazuje na to, že v té době byly morované poddaní a poplatní francouzské říši. Historik Dušan Třeštíká soudí, že již v této době probíhaly výrazné mocenské zápasy mezi moravskými kmeny, které ve třicátých letech 9. století vyústily dvěma významnými událostmi. Za prvé oficiálním křtem Moravy a za druhé vyhnáním knížete Pribiny z Nitry. Onen křest Moravy byl natolik důležitý, že se o něm musím zmínit podrobněji, nebo cítím, že Mojmír první upevnil svoji moc. Ale teď jsem si uvědomil, že jsem ještě vůbec nehovořil o prvním velkomoravském knížetí Mormírovi prvnímu. A tak ještě dříve, než se dostanu ke křtu Moravy, se musím u něho zastavit. Vždyť to byla nejdůležitější osobnost té doby na Moravě a vůbec ve střední Evropě. Datum jeho narození známé není. Zemřel však patrně v roce 846, přičemž asi vládl od roku 830 právě do roku 846. Karel Veliký, to byl francouzský král, že jo, expandoval až do těsné blízkosti moravského území, přičem se to samozřejmě neobešlo bez válek. Nejdříve v roce 805 a poté i v roce 806 uskutečnil vojenskou výpravu proti kmenům v Čechách. S Moravou to bylo tehdy zřejmě jiné. Moravské knížectví je poprvé písemně zmíněno roku 822 ale to již kníže Mojmir I. zřejmě vládl tři roky. V písemných pramenech je uvedeno, že udržoval s Franskou říší přátelské vztahy a pravděpodobně Mojmir I. uznával její nadvládu nad moravským knížectvím. Byl to právě Mojmir I., kdo podporoval mise latinských kněží vyslaných na Moravu z Pasova a pravděpodobně roku 831 byl spolu se všemi Moravany pokřtěn pasovským biskupem Reginárem. Mojmír je považován za velmože, jenž sjednotil slovanské kmeny na Moravě, západním Slovensku a okolních malých knížectví do jednoho velkého knížectví. Někteří historici odvozují jeho původ od Sámova syna Moravanama, jiní historici podporují teorii, že Mojmír byl potomek perských bojovníků, kteří odešli do Ázie a střední Evropy s Alexandrem Makedonským. Pro tuto teorii existují archeologické důkazy a to velká podobnost, téměř až totožnost perských a velkomoravských šperků a oděvů. A další podivnost. V devátém století byly morované nazývání margy, Stejně se označovali ale obyvatelé Turkménie a Iránu, Margy. Roku 833 uskutečnil Mojmir první vojenskou výpravu proti nitánskému kníženství, kterému vládl kníže Prybina. Dlouho se předpokládalo, že se jednalo o sousední státní útvar, ale podle Dušana Třeštíka byl již v té době Prybina podřízen moravskému knížeti, ale usiloval o, o samostatnění a který se zbouřil. Mojmír první dobil nitranské hradiště a Pribina byl nucen uprchnout. Následně se dostal pod ochranu Franků, avšak Pribina byl pohanem. A Frankové proti křesťanskému Mojmírovi tudíž nezasáhli. Pribinovo místo, Pribinovi místo pomoci při znovu ovládnutí svého nitranského knížectví svěřili vládu v blatenském či panonském knížectví. Spojení moravského a nitranského knížectví pod Mojmirovou vládou se stalo velmi významnou událostí formování jednotného moravského státu. Již za Mojmira I. se území Velkomoravské říše rozkládalo jižním směrem k severnímu břehu Dunaje. Zajímavé to pak bylo s nitranským knížectvím. Mojmir I. je po vojenském dobytí nevyplundroval, jak tehdy bylo zvykem, nejbrž si v rámci Velkomoravské říše Toto knížectví uchovalo zvláštní postavení, jakousi autonomii. Ale nitranským knížetem byl pak později jmenován následník Velkomoravského knížete z dynastie Mo Mojmírovců. O době vlády Mojmíra I vypovídá franský pramen, takzvaný bavorský geograf, který popise, v popise území severně od Dunaje uvádí, že slované u řek Moravy v dnešním Srbsku mají 30, to je zajímavé, mají 30, na dnešní Moravě 11, v Čechách 15 a v Bulharsku 5 hradišť s vlastní posádkou. To znamená, že slované měli v Srbsku 30, na Moravě současné jenom 11, v Čechách 15, a dokonce v Bulharsku pět hradí s vlastní slovanskou posádkou. Systematické archeologické výzkumy tato čísla víceméně potvrzují. Tak a teď dál. V roku 846 vpadl na Morovu, na Morovu východofranský král Ludvík II Němec. Toto jméno, si pamatujte, bude se ozývat velmi často a velmi dlouho. Již předtím často bojoval s polapskými slovany, Srby, Čechy i Bulhary. Byl to velmi výbojný král, který chtěl ovládnout celou francouzskou říši a nikoliv jen její východní část, kde královal. Ona se totiž franská říše rozdělila na východo, východofranskou a západofranskou. A on královal té východofranské. Součástí jeho plánu bylo naprosté podmanění si Velkomoravské říše, která skýtala dostatek financí. V tomto roce, tedy v roce 846, došlo k bitvě s Morana, Moravany, ve které kníže Mojmír I. padl. Ludvík II. Němec pak pomohl dosadit na velkomoravský trůn svého příznivce Rostislava, který se ale později pokusil z franského vlivu vymanit. Ludvík II. Němec to považoval za zradu a Velkomoravská říše byla nucena čelit jeho neustálým vojenským vpádům, ale i přes tyto vojenské vpády se mu nikdy nepodařilo si Moravu dokonale podmanit, natrvalo a roku 874 musel uzavřít s dalším knížetem Svatoplukem Mír a uznat nezávislost Velkomoravské říše na východofranské říši. K tomu se podrobně taky dostaneme, je to velmi zajímavé. I druhý moravský kníže byl zajímavou postavou, která by neměla v tomto cyklu chybět. Tak já se budu bavit o všech knížatech. Rostislav, nebo někdy teď psaný Rastislav, se sice narodil do dynastie mormírovců, ale neví se, kdy se narodil, komu se narodil a nikde se narodil. Zkrátka se o jeho původu neví nic, jenom se předpokládá, že byl z rodu mormírovců. Vládl s největší pravděpodobností od roku 546 a 846 kdy byl 846, kdy byl zabit v bitvě Mojmír první a vládl do roku 870. Právě za jeho vlády se uskutečnila na území Velkomoravské říše Cyrilometodějská misie. A právě proto, že on byl jejím iniciátorem, byl v říjnu roku 1994 pravoslavnou církví v českých zemích a na Slovensku prohlášen za svatého. Rostislav byl údajně synovcem Mojmíra I. To se předpokládá a v podstatě se to bude za Brnou minci. Ludvík II. Němec, král Francké říše, která se kvůli mocenským ambicím i ambicím Ludvíka II. Němce rozpadla z původní obrovské franské říše, vybudované Karlem Velikým, považoval Rostislava, tedy Ludvík Němec, za svého chráněnce, neli dokonce vazala. Proto samozřejmě předpokládal, že se velkomoravský kníže bude podřizovat jeho politickým zájmům ve střední Evropě. Zpočátku to tam tak skutečně bylo. Zlom nastal v roce 850, kdy Rostislav přerušil veškeré styky s východofranskou říší, a to i obchodní, a začal podporovat opozici Ludvíka Němce. Dokonce dával azyl těm, Kdož museli z politických důchod, důvodů z východofranské říše uprchnout. Takový postoj, ale hlavně především ztrátu peněz, nesli velmi těžce pasovští kněží kázající latinsky a dávali to najevo. Protože pak si povíme o té misi víc. Rostislav vyhnal tedy i je. V roku 855 se Ludvík II. Němec pokusil potrestat Rostislavovu neposlušnost a vtrhl s velkým vojskem na Velkou Moravu. Strhlo se několik bitev, ale Moravané byli poraženi a byli nuceni se stáhnout do Rostislavovy hlavní pevnosti, kde Moravané podnikli překvapivý noční útok, Franky rozprášili a pak francouzská vojska pronásledovali až za hraniční řeku Dunaj. Vyplenil... Vyplenili ale i druhý břeh Dunaje. Moravská vojska. V roce 858 se Rostislav spojil se synem Ludvíka Němce Karlomanem, který byl splávcem tzv. východní Marky. Dneska je to část Rakouska. A díky tomuto spojenectví získal Rostislav poměrně velká území v dnešní Maďarsku, která připojil ke své říši. V těchto letech probíhaly boje o moc a vládu mezi otcem Ludvíkem Němcem a synem Karlomanem. Byly to dlouhotrvající boje. Je samozřejmé, že tedy oba hledali spojence. V roce 861 Rostislav s Karlomanem znovu zautočili na společně na Ludvíka Němce. K jehož spojencům patřil i kníže Pribina, který vládl blatenskému knížectví. Rostislav tehdy pouze s moravským vojskem napadl Blatenské knížectví, porazil jejich vojsko, přičem byl v bitvě zřejmě zabit kníže Pribina. Písemné informace o tom ale chybí. Faktem na druhou stranu ale je, že po této bitvě se o Pribinovi už nikdy nikde nepsalo. Rostislav na Blatenský knížecí stolek, stolec dosadil syna Pribiny, Kocela, který se pak stal jeho chráněncem a taky vazalem. Celé dlouhé válečné úsilí skončilo tím, že se Ludvík Němec spojil s tehdy velmi silnými burhary, porazil vojsko svého syna Karlomana a ten se otci musel zcela podrobit. Ale aspoň jej nechal otec žít. Tato rozhodující bitva se naštěstí konala bez moravské účasti a tudíž i bez následků. Jsem říkal, že v době počátku existence Velkomoravské říše vládli v duchovní sféře pasovští, tedy němečtí kněží, sloužící mše v Latině, kterým lid nerozuměl těmším. Pravděpodobně v roce 859 utrpěl pasovský biskup vládce tehdejší církve na Moravě mrtvici. A nebyl schopen vykonávat funkci nejvyššího duchovního v zemi. To znamená, nebyl schopen řídit pasovskou víru, latinsky hovořící. A toho využil Rostislav. A v roce 860 vyslal poselstvo k papeži Mikuláši I. a požádal jej o učitele. Jak to Rostislav formuloval, kterým. To, to učitele formuloval přímo samotný Rostislav, který ten učitel měl zajistit na Moravě prohloubení křesťanské víry a zároveň dovzdělat dostatečné množství domácích kněží. Zároveň uvedl Rostislav, že celá pasovská diecéze po mrtvici biskupa Hartviga upadla do chaosu. A nyní jsme u toho, proč se vlastně uskutečnila cidelometodějská mise. Tato žádost přišla k papeži právě v době probíhajících bojů mezi otcem a synem, tedy mezi Ludvíkem Němcem a Karlomanem. Jenomže papež, aby si zabezpečil svou moc, potřeboval spojenectví a vojenskou podporu Ludvíka Němce. Nemohl si dovolit jej naštvat a tak na rostislovou žádost buď nereagoval a nebo byla odpověď negativní, přesně písemně doloženo to není. Jenom fakt, že žádná reakce písemná na tuto žádost nebyla. Když neuspěl Rostislav v Římě, vyslal ještě téhož roku obdobné poselstvo k byzantskému císaři Michalu III., který ho žádosti vyhověl a vyslal na moravou misií vedenou jedním z tehdy nejvýznamnějších byzantských učenců Konstantinem a jeho bratrem Metodějem. A teď jsem vážení na váškách. Mám se pustit do podrobnějšího líčení života obou výrozvěstů nebo ne? Domnívám se, že byzantská misie obou učenců a kněží byla pro další rozvoj nejen Velké Moramy, ale ceze celého území pozdějších zemí koruny České natolik důležitá, že jsem se nakonec rozhodl, že se o obou výrozvěstech zmíním podrobněji, ale nikoliv ne velmi podrobně. Třeba se někteří z posluchačů Dozvědí informace, které dříve neměli. Než se v krátkosti zmíním o původním záměru. Rostislav nejprve oslovil Řím především proto, že usiloval na Moravě o založení biskupství a ještě lépe arcibiskupství. To totiž tehdy bylo jakousi známkou důležitosti a významnosti státního útvaru. V Římě to nevyšlo. Jenomže i přes okamžité vyslání jednoho z největších učenců té doby vůbec, tedy Konstantina, a jeho brata na Moravu nešlo vůbec očekávat z Byzance založení biskupství. V tomto případě byla sná ta Rostislava marná. Na druhou stranu několika letá intenzivní misijní činnost Konstantina a metoděje položila nezbytné základy pro následné budování samostatné církevní organizace na Velké Moravě. Poslechněte si, co o příchodu Konstantina uvádí spis o jeho životě, vzniklý ale až po jeho smrti a nazývá se to Žití je Konstantína. Cituji. Když pak dorazil Konstantin na Moravu, přijal je Rostislav s velikou poctou a schromáždiv učedníky svěřil mu je na učení. Brzy pak byl přeložen veškerý církevní řád a naučil je, tedy Konstantin, jitřním i hodinkám. A teď musím vysvětlit, těmi hodinkami byly myšleny vše. A citace pokračuje. No, nešporám a kompletáři i obra, obra, obřadům mešním. I otevřeli se podle slov prorokových uši hluchých, aby slyšeli slova knih a jazyk koktavých zjasněl. Bůh pak se nad tím velice zaradoval a ďábel byl zahamben. Konec citátu. Vážení posluchači, a příště si povíme něco o životě těchto dvou bratří v Jerozvěstech, něco více, pak se budeme zase věnovat následným osudům Velkomoravské říše. A protože jsem se už zmiňoval v první části o tom, co předcházelo, to znamená Novgorodské knížectví a Kijevská Rus, tak se zmíním i o ní, protože Rusové jsou největším a nejsilnějším slovanským národem v Evropě a na světě. Takže ale nejdřív dokončím povídání o Velké Moravě, pak se vrátím k těmto dvou knížectvím abych potřebu potom pokračoval v genezi dalšího vývoje slovanstva jako takového. Ale to všechno až příští týden.